české zprávy. Ježíškova vnoučata. Už po sedmé proběhl letos na Vánoce projekt Ježíškova vnoučata, který organizuje Český rozhlas. Princip projektu je jednoduchý. Klienti v domovech pro seniory napíšou svá vánoční přání, která jsou pro ně kvůli jejich finanční nebo životní situaci nedostupná a Český rozhlas je během listopadu publikuje na svém webu. Kdokoliv pak může některému ze seniorů přání splnit a poslat mu vánoční dárek. Mezi nejčastější přání patří předplatné časopisu, kniha nebo něco pěkného na sebe. Stále častěji jsou ale populární i zážitky. Výlet do divadla, na fotbal, společné čtení knížky nebo doprovod do kostela. Od začátku projektu se už podařilo splnit přes 100 000 přání.